Co se bude dít v televizi Noé v dalším školním roce? Jaké novinky se objeví v našem programu? Pravodaj se nám povedlo už připravit. Nejen na to odpoví Noémova pošta. Interaktivní pořad pro všechny, kteří chtějí vědět víc o dění v naší televizi. Počeluši, teď bych tě poprosil, jestli by si přečetl některý z dopisů, které nám diváci posílají. Živě v pátek, 5 minut po 20. hodině.